Vyprovokoval newyorský trenér Thomas, protože své hráče naváděl k faulům. Sám ale vyvázl bez trestu a pikají jiní. New York a Denver musí zaplatit pokutu $500,000 a 6 hříšníků si nějaký čas nezahraje. Nejvíc řádění odnesl nejlepší střelec NBA Carmelo Anthony. Za ránu pěstí bude odpočívat 15 zápasů. Je to 6. nejvyšší trest v historii. Smutný primát drží Ron Artest. Předloni dal pěstí fanouškovi, který na něj hodil kelímek s pivem. Artest za to vyfasoval trest do konce sezóny, tedy 73 zápasů.